Do situace, že zastavil rozjetého soupeře Fischerova za dva. Těch sekund tohoto zápasu Fischerova moc nemá komu. Která končila první poločas, domácí trenér ji ale obměnil a otevřené obrany Fischerova. Cifranou trutnostnou střelkyní, Geisterová se posouvá na 11 bodů teď. Faulů nebo osobních chyb celkem, tohle byl ale parádní blok. A blok, krásný blok, Whisper Fischer. Celek už má jenom 5 vteřin na zakončení. Whisper Fischer nádherně našla. Trefila jenom jednou, ale Fischerová měla trošku štěstí. Šmahelová střílí a trefuje taky. Plze ztrácí nástup Trutnova. Před chvílí 8-bodový, teď je to 18-17. Fischerová. Za dva body. Adéla Junková se prosadila 27-21. Je to zatím jediná pokrovská hráčka základní pětky z úvodu zápasu, která ještě body nezapsala. Hodně těžká střela, ale ještě doskok pro Fischerovou. Fischer dává trojku, potřeboval povzbudit a ještě pomoct, aby se dotáhl na slávy. Fischerová. Whisper Fischerová vzala to na sebe. Klára Vojtíková, Fischerová se zbavila své obránkyně. Whisper Fischer skóruje. Dokončila před Zbytku Jinkovou. Vandrová na druhé straně. Na jedna z koše. A dobře to tam bránila. Slavistky hodně zahustily. Whisper Fischer jedna na jedna proti Luce Svatoňové. A uspěla. Fischer hraje přes Pitrovou a výborně se prosadila. Podkoš Finkovou to samé teď předvedla Kadlecová v souboji s Šafrankovou. Whisper Fischer v těžkém souboji přehrála Čechovou. Krásný nájezd. Zuzana Čákovou celkem je na 6 bodech. Fischerová odpovídá stejně. Fischerová. Právě Kozumblíková výborně našla. Krejzovou tak kombinuje s Krejzovou, která se rozlížela, jestli je volná Polárdová. Nakonec šla Krejzová. Krejzová od Šafářové. Přesto se domácí dostávají k dalšímu.